Co všechno v dnešním díle uvidíte. Co se mi dost líbí a která je v tom modu Enhanced Biomes, ze kterého jsem nedávno točil video, čtvrtý díl, a to je, že vesnice se začnou spawnovat ve více biomech už, a tu už mám tolik třeba, ty krásno, čtyři taky, že se prostě vesnice začnou spawnovat víc biomech a budou mít dřevo podle toho, v jakým biomu jsou, či jsem viděl, že se že tam byl třeba screenshot vesnice, která bude spawnutá v Tajze. Nebo v Mega Tajze jsem tam i viděl, že tam, a budou mi prostě smrkový dřevo místo dubového. Což jako mě dost potěšilo, protože... Čau lidi, tady je Michal, vítám vás u 144. dílu mojí nekonečné série a v tomto díle budeme zase pokračovat v tom, že si zkusí, že já tady ten díl bude takový oddechový, takže se můžete připravit, pohodlně se posaďte, dozvíte třeba něco dobrýho k jídlu a k pití, protože budeme nejprve tady rozkopávat tady ty nějaký kourečka, který jsem si už ani nevím kdy nakopal a tady využijeme tady náš fortune krumpáč, nakopeme si nějaký uhlí, potom si budeme opravovat tady sekirku, funkci diamantu a tady to, co vidíte, tak to je jediný březový takhle dřeva, který mám. Čili budeme dneska ještě těžit břízy. A to bude náplň tohohle dílu, tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme, co dneska, dneska je čtvrtek, 19. května, půl čtvrtý odpoledne, tak stopky běží a vůbec jsem nehrál za kamerou, no, malinko jsem hrál, dodělal jsem teda tu naši výhlídku na ty vodopády, čili to vám ještě v rychlosti skočím ukázat, že já si hodím perlu a znervozněně, že neslyším zvuky, čeho se pám, jestli ještě mám vypnutý zvuky, nemám vypnutý zvuky, tak proč to neslyším ty krása? Nevím, snad to v tom videu slyšíte ty zvuky, nevím. Tak, čili tady si dobereme další perly. Počkej, já tady rovnou opravím tu sekirku. Doufám, že to půjde. Tak a tak. 9 levů, no paráda, pojď. 9 levů a máme ji opraveno. Tak, co jsem ještě chtěl, takže máme, jo. To je všechno vlastně. Tak, čili já teďka teda půjdu ukázat, jak jsem to udělal a je to ani fakt nervózně, že neslyším ty zvuky, protože jako jsem zvyklý dát se zvukama, ale teď nic neslyším. Absolutně nic. Tak, takže víte, je to teda dodělaný a tady jsem tomu udělal střechu tamhle dole, plus jsem ještě udělal vnitř podlahu v tom prvním, v tom přízemí, takže vám to teďka ukážu, jak to vypadá, jako to vypadá. Udělal jsem tady cestu takhle. Bylo jednoduchý prostě takhle vykopat, zamířit, tak. Chvilku jsem myslel, že tady neudělám dvojitý dveře, nakonec jsem se rozhodl, že nechám takhle jednoduchý. A tady vidíte, takhle je podlaha prostě. Trošky jsou úplně stejně. Není přijde akorát, že nějaká tma, to je jedno. Tak jo. Takže tohle bychom měli a já jdu rozkopat uhlí, takže tak. A já bych to rozkopal někde tady takhle, třeba tady jak je ta plocha, takhle to tady nastavíme. Bylo jich 56, čili to měla být jedna strana 8. Tady to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, zase. Takhle uděláme tady prostě jakouhle, máte to na blbě. Že nám to někde nevíde, tady tady blbě, sakra. Kam má zdrvozně, že fakt neslyším ty zvuky, ty krása, a ten je zdrvozně jako hodně. Že na to nejsem vůbec zvyklý. No a to jsou ty kolečka, které nám chybí tady ty naše. A vykopeme. Tak to. A jdeme kopat ještě tohle. Vidíme potom do skladiště. Zase mi to nebo se stmívá. A pomaličku jo, ale ještě je chvilku čas. Si ho stihneme uklidit do skladiště a potom se tápeme vyspat. Tak se docela zvědá, kolik ho budu mít to uhlí.
A máme ho z 56 oreček, máme přesně, hned se podíváme, se dojím. Máme skoro 2 staky, no. Tak popravdě předpokládal jsem, že to bude spíš kolem těch 3 staků. Krásná, je fakt ten zvuk nervózně. Proč jsem tady to nahrával, tak by to snad mělo být v pohodě, no. Snad to bude v pohodě. Tak jo. Čili to zkusíme uklidit a já teda potom půjdu tady naši opravdu sekirkou, tedy budeme natěžit. Natěžit. Co to chtěl natěžit, jo, už mi to dřevo. Takže uklidíme potom tady ty dva kousky. Říkám, jsou jediný břízový dřeva, který mi zůstaly. Tak. Tak. Sem uklidíme to uhlí. Skoro další dva staky, to se hodí. Tak. Perly. No ne, perly dřevo. Víte, je prostě nic. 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 Tady. Tolik. Tak, samozřejmě mám ještě nějaký slaby, mám ještě nějaký schody, jenomže prostě potřebuji tady ty bloky na stavění. Tak pojď. A tenkrát skoro před 2 lety ze začátku jsme byli těžit tam v tom Birch Forestu, takže dneska půjdeme tam do toho vzadu, co je tam vzadu. U té farmy, na XPčka starý. Ty starý XP farmy. Teda ještě ani popravdě nevím, jestli už ještě funguje. A mohla by to vždycky fungovat ještě. Nevím, klidně potom vyzkoušet, jestli funguje. Já myslím, že jsem tam viděl creepera někde. Jsem jenom zdál. Ale dál jsem, jsem tam viděl creepera prostě. Tak a tady máme to těžit. Netěžil bych hnedka tady ten začátek, ať tady moc nerozgrýfuju, ale šel bych někam do hloubky spíš. Šel bych hloubějc jakoby. Tady to bych nechal, ten začátek. Tady vidět, že už jsem třeba těžil někdy jako v tom kopci, ale říkám, chtěl bych malinko do hloubky. Není třeba 100, 150 bloků, ať to prostě není hnedka jak rozgrýfovaný na začátku. Ať to prostě není vidět moc. No já si myslím, že třeba tady takhle to bude akorát. Tady v těch místech. Tak jo, čili tady začneme. Ano, tady začneme. Když mi zakloukáš už tak souřadnice, nejíž jako jsem kousíček, takže... To je jedno. A jo, vidíte, to jsem neříkal, tak dneska vyšel Optifine na verzi 1.9.4, čili jsem upgradeoval, takže od tohoto dílu už budou všechny na 1.9.4. Na 1.9.2 už nebudou díly. Zatím ta verze jde celkem v pohodě, přeje mi, že i ty lagy jsou trošku zlepšený, že to jde plynulec, mám teďka krásných 40-50 fps jak v rozmezí. A na to, že natáčím, tak jako nepřijde, že to jde v pohodě. A dávám si za cíl natěžit to tak 4-5 staků zase. Jako myslím surovýho dřeva. Zase někde těch 4-5 staků, takže budeme mít za chvilku stak první, takže potom ještě 4x-5x tolik. Tak pojď, tak. Tady to půjdu saplingy, ty já moc nepotřebuju, těch mám dost březových saplingů. Ovce se žrá právě trávu. Pojď. Jak včera jsem úspěšně dodělal maturitu, poslední část, tu sní, takže paráda, že i kouč by se zase mohl být trošku aktivnější na tom YouTube s těmi videí, takže se možná můžete těšit, že to zase bude jako dřív, videa každý den, místo toho, že budou dvakrát týdně, jako to bylo teďka někde poslední půl rok zhruba, někde od toho ledna, února to tak zhruba je. Tuhle skácíme. Všechno to vytěžíme. Máme opravenou sekirku, tak proč to nevyužít, že jo? Že to dřevo vážně potřebuju, to na ně mohl bych se natěžit za kameru, ale... Přišlo mně, že tam máme jako druhý odpočinkový díl.
Minule jsme byli těžit v jeskyni, tak teďka se budeme těžit takhle. Myslím, že to bude celkem dobrý. No, taková změna malinko. No, změna. V Tajze jsme byli nedávno. Těžit to bylo někde, to jsou někde 3-4 díly zpátky. Takže to bylo, když jsem dával save. Čili 140. Tak, ale jedno, čili to znamená, že se na chvilku se na mě přijou monstra. Ale já mám opravdu meč, či já se jich nebojím. Problém je, že oni se nebojí ani mě. Jinak včera večer jsem koukal, co má přejít v Minecraftu 1.10, už na to vyšel první snapshot. Ten snapshot se jmenuje 16v20a, takže a koukal jsem, co tam má přijít. Jsou tam nějaký nový mobové, potom hodně se změní, potom hodně věcí bude z toho Minecraftu na mobily, nějaký to Pocket Edition, či jak se to jmenuje, že třeba například v Mesa Biomu bude se zlato spawnovat ve všech výškách, nejenom v těch, nejenom někde pod tou 30, ale bude všude, či ho můžete najít třeba i v 50 Y, takže pokud někdo bydlíte poblíž Mesa Biomu, nebo se chystáte bydlet, tak tam bude tady potom dobrý zdroje zlata. Potom ještě něco s dolama se změní. Já už vím, že místo dubového dřeva tam bude dark oak dřevo v dolech, v opuštěných dolech, čili to se změní. Změní se věc, která už byla od začátku, prostě je tam dubový dřevo, ale tam dají dark oak, to jako, nevím, to mě zase přijde jako, že už docela přeháněj. Potom nějaký dva mobové přimbydou. Jeden se bude spawnovat v zimě a druhý v savaně a na poušti, či tady v těch teplých biomech. Už sice se nepamatuju, jak se jmenujou, ale budou nepřátelští, něco, bude to na způsob skeletona a zombíka, takže to tam přibude. Potom věc, která se mi dost líbí a která je v tom modu Enhanced Biomes, ze kterého jsem nedávno točil video, čtvrtý díl, a to je, že vesnice se začnou spawnovat ve více biomech už, a tu už mám tolik třeba, ty krásno, 400 taky. Že se prostě vesnice začnou spawnovat víc biomech a budou mít dřevo podle toho, v jakým biomu jsou, či jsem viděl, že tam byl třeba screenshot vesnice, která bude spawnutá v Tajze. Nebo v Mega Tajze jsem tam i viděl, že tam, a budou mít prostě smrkový dřevo místo dubového. Což jako mě dost potěšilo, protože jsem si říkal, že by to mohli přidat už. Takže to tam přibude, co tam ještě jsem četl. Potom v Nedru budou nějaký nový bloky. Tu tady saplingu. Tady saplingu, ty krásem žádný nechci. Takže máme kolik, takže máme teďka 4,5 staku, či já to natěžím do toho 5. Dám si to do inventáře, abych to mohl sledovat, to množství. Zatím žádný monstra, což jsem rád. Zkácíme třeba tuhle břízu. No, že to je tak zhruba všechno. Potom samozřejmě nějaký bugy bylo fixnutý. Jako vždycky, to je v každé verzi. Takže docela se těším na Minecraft 1.10. Tady máme 45, že ještě nějaký břízy to spadnou. Myslím, že jsem dělal zombíka někde, ale to se mi fakt asi jenom zdálo. Tuhle břízu. Říká, ty saplinky ty tady nechám, ty jako ničemu nepotřebuju. Těch mám dost. 52, či ještě jednu. Nebo dvě maximálně, nějaký nižší. Kolik? 57, takže ještě nějakou. Kterou srazíme. Co třeba tam tu? Říká, tady to zruším, ať to... Tady není ještě rok. Zrušíme třeba tuhle, ale to i mohlo být. Do 64. 62, mě jebne. No nic, tak pojď. To je jedno, že máme 3, já chci svůj počet. 8, paráda, vracíme se. Já chci to opracuju ještě. Tenhle buk mě hrozně vadí, ten doufám, že taky brzo opraví. Čekal jsem, že třeba 1.940 to bude, ale koukám, že ještě ne. Tak máme zase nějaký dřevo do zásoby. Takže... Já jsem schválně ještě zkoušel, jestli funguje tady ta naše XP farma stará. Sice neslyším zvuky, ale naštěstí mám tamhle tuhle ty titulky, takže uslyším, jestli se obou spawnou a příšery.
Až taky tady rovnou i zabiju, získám nějaký XPčka. Jo, tady něco mám? Ne. Ale tady nic nemůže a tady taky ne. A to si pamatuju, jsem sem dával ještě. Motr, no. Především, kde jsem to stával? Jsem stával tady někde. Dveře? Tady? Počkejte, kde jsou tady dveře? Jasně, já jsem už porodnice, jasně, proto když se pám takhle, tak mám... Jakým směrem? Když je tady jedním směrem, no, tak mám 20 fps, jak sotva. Čili to jsou vesničani tady. Waterflows, a zatím jako žádný zvuky mobů nejsou, mám... Mám dokonce i hardy krosu. Počkejte. Jasně, jsem stál u té... Gold farmy. A jako nejpadá to tělo, že by se spawnoval, já se tam jdu podívat se. No, tady není, a tady to ještě funguje? Jo, ono to ještě normálně aj funguje, jo. Pustí. A otevře se to. Otevře se to ještě. No, ty vodě, ono to ještě aj dokonce funguje. Hej, tak tady to je dobrá nostalgie, teda tady to. Tohle místo. Pustí. No. Ale jsem tu jsem se ještě dělal ten, jasně na moje porodnice, já jsem někde pod tím. No to je někde pod tím, že tam jsem slyšel ty. Ty tam je golemu, ty krása, tam se jdu podívat, ty pičo tam jich je. Hele, creeper. A on mě ještě neví, už ví. A já nechci, aby mě zničil tuhle cestu, takže jsem ho musel odstřelit takhle. Nechtěl jsem nic riskovat. Já se jdu malinko zabojovat, co na to. Je tu něco? Máme skeletona, já se si pár do té vesnice. No, vesničan tady je. Tam je další. Dva se propadly. Já si musím udělat nějakou zábradu, aby nepadaly furt takhle. To je nevýhoda, že Minecraftu se dřív načítají mobové než textury, takže... se nejdřív načítou vesničaně a potom teprve až ty bloky pod ním, takže se může stát, že občas některý propadne. No, knihovno, ještě jsem tady, když jsem říkal, to tady vybraku, ještě jsem to neudělal. Tady jsme tu jsem kráčel v první díle do té kovárny, jaj, ta nostalgia, tady to. Dobrý, no. Všechno takhle, a divně teda ty lagy, tady mám 9 fps, plánuju dokoupit RAM, 16 giga, takže to potom mělo už v pohodě, ale ty kráso. Ale počkejte, takhle. Tady tak kolik jich je tady? Ty jo, tady jich je. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Můj můžou po schodech? Ty jo, tady jich je. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ježmona. Kráso. Nebaví počítat ani. Je tady je vesničanů. Wow. Ježmona, tady vás je hoši. Hoši, já chci ke dveřím. Jo, tady jsou dveře. Tyjo, tam stojí dokonce i zatím, no tak. Hej, tady to musím nějak vyřešit ještě. S nima. Nevím, jestli to rozšířím, hodná tam pressure platey, nevím. Tady vás tolik není. A co nahoře úplně? V posledním patře. Tež tu jste. Jsem rád, že jsou vážně takhle všude prostě. Bylo to, jak jsem někdy přesouval, to taky bylo hrozný. Tady jsem říkal, tady jsou ještě ani nejměně ty schody. No nic, tak svítá nám, či vyspat se už ani nemá jít cenu. Hej, ta hora už, dej to vypadá dobře, tady ten pohled, počkejte, tak. Se asi udělám tohle sebe náhledňák. Firmé screen. Poslední dobou jsem si zvyknul, že si vždycky sdílel a udělám náhleďák, screenshot. Posledních pár dní už to takhle je. Myslím, že to je nějak od té mob-trapky, no. Tak já dojíst. Jako jsme tam natěžili, takže máme 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 a půl staku. 20 a půl staku, to si myslím, že je slušný. Zas máme na chvilku zásobu na nějakých pár desítek dílů. Pojď. Tak jo. Výborně. Včera jsem viděl ten díl, kdy jsme sázeli tady ty stromy. A musím říct, že na to jsou zatím docela pozitivní ohlasy. Je tam asi 10 lajků a myslím, že 0 dislajků. Takže jsem rád, že se nám to líbí, nebyl jsem si s tím moc jistý, jak se nám ty stromy, jak se nám tady budou líbit. To jsem válečně a někdo mi řekne, že jsem si to tady s nima zničil, ale... jsou na to pozitivní ohlasy, takže... asi ne. No, jak ty trošky hoří, to je dobrý. No, pěkný. Tak jo, čili... nahráno 19 minut, jo, no to je, máme málo teprve. Já se nudá to dřevo. Já se nemůžu pomoci tady hrozně i to je už 2 roky. Takže já tam jdu dál konečně po 2 letech to dřevo. Tak pojď. Potřebuji jedno dřevo, jedno smrkový dřevo, že říká, tam hrozně editové. Ten shooter je jeden tam. Výborně, zrovna to víte, že tady baví svůj počet, tak. A to je to dřevo, mě prostě dejte, protože... Si říkám, tady to dřevo tam prostě jde. Tak, pojď. Hop. Výborně. Já jsem to po cestě krásnější, už tady mám takhle pěkně postaveno. Tak pojď hop, hop a jdeme. Horně. Tady nic, doufám, že ne, ty krásu. Ne, dobrý, tady je vlastně takhle. Ale nic, nic. Říkám, akorát tady to jednou mě prostě editoval. Ah. Konečně, po 2 letech jsem tohleto udělal, no páni. A to ten jeden shooter. Cobblestone. Cobblestone. A nic, já hru uklidí do skladiště. Ještě se můžu zároveň podat do výpalovny. Jestli už je přepálení toho z minulého dílu. To, co jsme natěžili, to železo a zlato. Mohlo by teoreticky už pomalu, co? Něco mě zajímalo. Teď to ještě tak odnesl najednou. Hop. Takže tady něco. Ale už to je pak přepálí. Kaš? Ano. To máme stack up už železa a zlata teda a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a půl stacku železa. Stack up zlata a 10 a půl stacku železa, no ty krása. No vlastně to je 600 železa, tady to 10x60 je vlastně 640. 35, že to je 600, no to je hodně. 640 a 35 je, krát se já nemůžu počítat, 679, sakra, kurník fix, nemůžu počítat ani. To máme 679 železa zase, natěžený z minulého dílu, za jeden díl. Myslím, že je docela hustý, ne? Tak, tak. Hodně zlatá, se si pátem, kolik máme ještě těch bloků. Čili mě zajímají tyhle bloky. Hodně. Tady jich máme jenom 8. 32. Zlato. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hodně velký zásoby zlata. Železa ještě větší. Lapizy, no. Skoro 400 taky necelý. Redstone. Taky velký zásoby. 4 než
shooter uklidíme. Cobblestone, jeden cobblestone. Shooter, který mě tam říkám, už iritoval 2 roky. Konečně je pryč. Tak pojď do skladiště. Ha, a je tam. Dobře. Ještě jak zajímal, to mám jsem zhodil dolů. Tady mě jenom tak zajímalo ještě, tady to je hardened, že jo? Ano, překabeno. Tady mám žlutej, a 16, můžu se dotěžit ještě. Tady jsou zelený, který ještě obarvíme. Tak je otevřít. Zavřít. Dvíme se ještě a máme nahráno 25 minut, čili já to jdu ukončit. Tento díl necelých 25, než se vykecám ještě to ukončení, takže to vážně bude kolem tý půl hodiny, tak jo. Říkám, tady to byl takový odpočinkový díl, spíš jenom to bylo takový doplňování zásob to nazvu, nebo já ještě nevím, jak to nazvu, ale asi nějak tak. Vlastně ještě než to ukončím, zrovna spadnu golem, čili to se hodí. A si se jenom pár kamitá ještě železa. Tady. Takže už by tam mohlo být. Ha, třeba půl stacku i tady dokonce železa, no to je pěkný jako. 180 dalších železa, tady jich máme. Ty kráso. Přes 200 jich tam vlastně. Že jenom 3x60 je. 180. A ono to je vlastně stack je 64, takže... No hodně železa tam je. Přes 200 fakt. Tak jo, tak jo, tak já to teda pro dnešek ukončím, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to nezapomeňte ohodnotit, rád si vaše hodnocení i přečtu, doufám, že se vám to líbilo, říkám, dneska to bylo spíš takový oddechový zase, já jsem to říkal i na začátku, takže jsem se mohli na to dostatečně připravit a já teda ještě jednou děkuji za shrnutí, doufám, že se vám tady to video líbilo a zase někdy, ahoj.